Celý tento díl seriálu o atopickém ekzému věnujeme skutečným příběhům skutečných rodin, které se museli poprat s atopickým ekzémem. Už na nás čekají 2 maminky, aby se s námi podělili o své zkušenosti. Paní Kateřina, jejíž 4letý syn Šimon je těžký alergik, a taky paní Jana, která zase vychovává 3 ekzematické děti. Paní Kateřino, kdy se u vašeho syna ekzém objevil a bylo od začátku jasné, proč se objevil? Atopický ekzém se u Šimona objevil přibližně v 5 měsících po podání prvního mléčného příkrmu. Bylo to ve formě otoku obličeje a hlavičky. Ekzém se v podstatě přidal následně, neboť jsem netušila, že otoky byly způsobeny mléčnou bílkovinou, tudíž příkrm dostával ještě nějakou dobu. Navíc byl kojený a alergeny dostával v určitém množství i v mateřském mléce. A jak to bylo u vás, Jani? Byla ve všech případech jasná příčina? U všech 3 dětí se ekzém projevil ve 3 měsících věku. Příčinu neznám, ale domnívám se, že hlavní roli u nás hraje dědičnost. Nejstarší dceři byly provedeny testy, kde se zjistila částečná nesnášenlivost lepku. Dámy, od koho jste se vlastně poprvé dozvěděli, že se jedná o atopický ekzém? Dozvěděla jsem se to od kožní lékařky, ke které mě doporučil náš pediatr zhruba měsíc od výsevu ekzému. Já jsem diagnózu stanovila sama jako zdravotní sestra a dlouholetá ekzematička a samozřejmě byla potvrzená kožním lékařem. U kolika členů vaší rodiny se ekzém objevil? Měl ho třeba někdo z vás, rodičů? Já jsem v dětství měla chladovou alergii a nyní se u mě objevila seboroická dermatitida, na kterou v naší rodině trpí i dědeček a moje teta. Paradoxně jsem si to uvědomila až ve chvíli, kdy se začala řešit ekzém u syna. Kdybych si to uvědomila dříve, tak uspůsobím jeho stravování a začali bychom nemléčným příkrmem a možná by se předešlo těmto potížím. V naší rodině trpíme ekzémem všichni, kromě manžela, to jest já a 3 děti. Jakou léčbu vám doporučil lékař a jak jste s ní byli spokojeni? Kožní lékařka nasadila ihned kortikoidy, s čím jsem moc nesouhlasila a chtěla jsem řešit hlavně příčinu a ne ihned následek. Nicméně kožní lékařka odmítla udělat testy na potravinovou alergii, že u tak malého dítěte to nemá cenu, takže jsem si vyšetření zařídila posléze jinde, kde se skutečně potvrdily alergie na potraviny a poradili, jak pečovat o pokožku, jaké dělat koupele a podali celkové informace o atopickém ekzému. Zaznamenali jste, paní Janu, nějaké rozdíly mezi způsobem léčby nejstaršího a nejmladšího dítěte? Tak jelikož rozdíly mezi našimi dětmi jsou 15 a 17 let, pokrok v léčbě za tu dobu je obrovský. U nejstarší dcery jsme začínali ryšovými obklady a dechtovou pastou. Promazávali jsme glycerinem a ložiska v akutní fázi jsme museli obvazovat. Léčba nebyla úspěšná a bohužel došlo i k hospitalizaci. Prakticky se s ekzémem potýká stále s menším či větším úspěchem, někdy i za pomoci kortikoidů. U syna jsme vystačili s promazáváním. Při zhoršení stavu, to jest v zimě, při viróze a podobně, jsme krátce používali kortikoidy a antibakteriální masti. U nejmladší dcery zatím stačí dobře promazávat. Mimo to 2 děti berou celoročně antihistaminika. Zajímali jste se o problematiku atopického ekzému nějak do hloubky? Zkoušeli jste i jiné možnosti než klasickou medicínu? O problematice atopického ekzému jsem se dočetla hodně na internetu a byly mi doporučeny výborné 2 knihy. Alergie u dětí a alergie číhá v jídle a pití. Nyní zkoušíme homeopatickou léčbu, která je ovšem v počátcích, takže výsledky teprve uvidíme. A zhruba v 1 roce věku syna jsme navštívili v Praze spíše nechválně proslulého Nestora, který nám ovšem pomohl do takové míry, že se ekzém od té doby vyskytuje jen sporadicky. Samozřejmě informace jsem čerpala z odborných knih a časopisů, postupem času je nahradil internet. U nejstarší dcery jsme zkoušeli homeopatii i léčitele, bohužel s nepříliš přesvědčivým výsledkem. Máte nějaké zajímavé zážitky z koupání a promazávání svých dětí, o které by stálo za to se podělit s ostatními maminkami? Naučili jste se postupem času nějaké zlepšováky?
Ve fakultní dětské nemocnici nám poradili výbornou koupel v odvaru z dubové kůry, smíchaném s majzenou a olivovým olejem a musím říct, že byla účinná. Hodně nám také pomohly návleky na ručičky, které byly na koncích sešité, aby se zabránilo škrábání, které bylo opravdu děsivé a kolikrát do krve. Ale bohužel jsou účinné jen u malých dětí, ty větší si je samozřejmě umí už sundat. Promazávala jsem na doporučení modrou indulónou, potom dělanou mastí, kterou prodává tedy pouze lékárna ve fakultní dětské nemocnici v Brně a kosmetikou Bioderma, konkrétně Atodermem. Nyní, když je bez ekzému, tak máme nejraději neparfémovanou kosmetiku pro atopickou pokožku, která je hodně promašťující. Koupeme v čisté vodě, pokud možno bez jakéhokoliv mýdla a různých pěn a podobně. Ještě chci dodat, že je také důležité, ekzematické dítě nemáčet každodenně ve vaně, ale stačí jednou týdně, aby se neporušovala vlastně kožní bariéra. Já bych řekla, že méně znamená více, takže my jsme koupání omezili na 2 až 3 týdně. Koupeme ve vlažné vodě s přidáním koupelového oleje. Důležité je děti jenom lehce osušit a namazat je nejlépe do 1 minuty po koupání osvědčeným krémem. Do vody přidáváme malinko octa. Jak vlastně své onemocnění nese malý Šimon? Jelikož má omezený režim už od miminka, tak to bere úplně v pohodě a je na to zvyklý. A jak své onemocnění zvládaly jednotlivé děti u vás, paní Jano? Psychicky nejhůř nesla onemocnění nejstarší dcera. Léčba byla tehdy velmi náročná a těžko jsme jí vysvětlovali ve 2 letech, že musí nosit obvazy. Při dnešních možnostech léčby můžu říct, že mladších 2 dětí se onemocnění téměř nedotklo. Jaký má tato nemoc dopad na život zbytku rodiny? Zpočátku to bylo určitě složitější, nicméně postupem let si celá rodina zvykla, že Šimon nesmí určité potraviny, nesmí přijít do styku s některými zvířaty a bereme to jako běžnou součást našeho života. U nás prakticky žádný, myslím, že i s ekzémem se dá v rámci možností docela dobře žít. Za svou dráhu maminek ekzematických dětí jste už určitě objevili nějakou metodu, která vždycky spolehlivě zabírá. Nebo je to tak, že pořád zkoušíte nové a nové věci a nic pořádně nefunguje? Co byste mohli směle doporučit všem maminkám? Řeknu to asi takto. Spolehlivě zabírají kortikoidy, ale nejsou řešením a je to skutečně cesta, kterou bych se já osobně vydala pouze při kritickém stavu atopického ekzému a jen na určitý počet dní. Jinak spolehlivá mast asi neexistuje, každému vyhovuje něco jiného. Asi každý si musí projít tu svou cestu, na které hledá a zkouší různé masti a přijít si na ty své vyhovující. Určitě mohu za sebe doporučit již zmíněnou modrou indulónu a do koupele olejček Linolafet. Co se týče mladších dětí, tam už neexperimentujeme a zůstáváme u osvědčených krémů a mlék. Obě děti chodí rády do bazénu, hodně reagovaly na chlorovanou vodu. Tady se nám velmi osvědčilo použití bariérových krémů, které se nanesou před plaváním a pak odstraní. Dnešní výběr krému a masti je obrovský, ale stojí za to vyzkoušet i obyčejné věci, jako například olivový olej nebo sádlo. Rozhodně doporučuji pobyt u moře, v oblasti s kamenitými plážemi a na co nejdelší dobu. Jak se zdravotní stav vašich dětí za poslední roky vyvíjel a jaký je dnes? U nás to začalo atopickým ekzémem a bohužel ekzém se za poslední 2 roky zvrátil v astma a navíc máme potravinovou alergii na lepek, vejce, banány, rýži, pohanku a jiné. Potom silnou alergii na kočku, roztoče a některé pily. Takže bojujeme dál a doufáme, že postupem let se začne alergie ztrácet. U nejmladší dcery zatím problém úplně vymizel, u syna se objevuje pouze v souvislosti s ročním obdobím nebo při průběhu nějaké nemoci. Nejhůře na tom nejstarší dcera, která se neobejde bez kortikoidů. Co je podle vás v boji s atopickým ekzémem nejdůležitější? Hodně důležitá je psychická pohoda dítěte, potom důkladná péče o pokožku a hlavně dítě nevystavit pocitu, že je rozdílné od ostatních dětí a nestranit ho kolektivu. No a v neposlední řadě zjistit příčinu a zaměřit se na to, proč se atopický ekzém vůbec objevil.
Z vlastní zkušenosti mohu říct, že nejdůležitější je psychická pohoda celé rodiny. Výborně, děkuji vám.